Ahoj, já vás vítám u bedny Pinky Cat, je to asi růžový partner, tuším. Vypadá to tak, je to taková kočička. A mrknem se tady ještě na tady tu výherní tabulku, což je fakt hodně zajímavá. Máme tady její vildíky, který mají 16 násobek 4, 8 násobek 3, klasika 2 a 1. Pak je tady vlastně bonusová hra, až 30 toček. Což taky není vůbec špatný. Ale co je ještě k tomu další? Je vlastně další tady bonus, což je Ninja Maux. Některé náhodně odstraní některé symboly a dojde k přepadu nových symbolů plus TNT cut. To je další vlastně bonus. Pak je tady další bonus, což je cut thief, nebo jak se to čte, vůbec nevím. Náhodně změní některé symboly za symboly build a ještě tady je další bonus hra, což je Wanted. Takže je to jako hodně hustá bedna, fakt se mi tady to líbí. Uvidíme, jestli nám to něco hodí. Zkusíme to tady. Máme to taky les, chtěl jsem za 50, no ale tak. Má to fakt hodně bonusů, tak uvidíme, jestli se nám bude dařit. Škoda. Tak pojď, dělej něco ty růžováku. Pěčenka. Je 15 let. Tak jsme na svým. Pojď Ninjo, vyskoč tam na nás. Ty vole nic, jo? Poděl. Jílko. Tak pojď, dělej něco ty. Kapse má tolik bonusů. Pěkně. Platí se tu dovolí, platí. Další pět, jo, pět. Tak nějak se tomu moc jinak nechce. Párkrát nám něco přišlo. Už by něco mohla ta kočička začít dělat. Thank you.
zbuď se. Ty vole, je ono. To je to ulítlo, ty vole, tady. Dáme dvě točky za chvíli. Tyjo, já vůbec nic, jo. Tak to dáme za pár teďka do pětě. Teď tam skáče a jako nic, jo. Tak to dáme ještě za 20. Uvidíme, jestli se to ještě zpamatuje. První bonus. Bombička. 220. Ninjové tady jsou za 400, dohromady pěkně. Ej, bouká jak o život za to. 80. Kilko 80. Mí zvednou na 40. Sedm set šedesát kaček. Něco zpět. Co ještě dohy na chvíli. Pojď ještě ty ninjo. Vyskoč tam, je nám tam kunfu. Pojď nám to tam něco ještě přisype. Kolko šede. Aspoň teda něco. A šívonu sákom dešti. Pojď dopředu, ne dozadu, tak? Ne jo. Jedna řada a tady tyhle už odešla ty jedna. 320 no teda. Tak aspoň že tak. Aspoň něco do týhy zpět. A zase jdeš jo. Šest čtyřicet kaček. Jsme na 60. Přidáme zase 20.
čtyřnásobek? Jo. Tam jsou vodníky, chápu. Pěkně, pěkně máme vést nějakou. Pěkně, pěkně. Tak se nám teda většina vrátila. A co ten jako skokan tam vyskakuje, nic nedělá. Ukáže, že tam vždycky je zas a nic. Tam píše, že vymaže symboly a on jenom vždycky vyskočí. A nic neudělá teda. Takže to není 100%. Pojď něco, nesjížděj nás. Pojď tam mizí za těch 60. Pojďme dáme za kilec 4 točky. Nic, ještě jedno. Ty vole. Tak to dáme za pajíčku. Tak to jsem teda vyvítal v tom sáku. 911. Tak máme 12.55. Tyhle jak provokujeme. No já ti dám zpátky za to kilo. Ty kráso. Tak zpátky za tu pajíčku. Tak jdem zpátky na ty dva zase. Nechám to za to pade, kášlu na to. Vy za to kilo to úplně to zžije. Tak dávaj něco. Dalšího, pojď ty bonusáky, ještě to je jediný, co nemáme. Na všechny bonus hry nám přišly. Pojď! No, skoro tam byli teda. Tak už ani za tu pajdu to nedává.
tři vody, pěkně. Ček zpět. Žijem. Zkusím zase přepnout sásku, no to možná pomůže. Pětek a dáme za 40. Tézovi, tak už to dneska přišlo jednou za sebou, jednu tam před, jako si také na to gamovali. Chápu. Pojďte bonusáci, záché, no. Už nám vlastně nic nedojde, jak to tak vypadá. Je tady ninja vlítnul. Štíty nebo co to je? To 360. Takhle je tam nebo násobek nějakej. A nic, tak ještě dáme za 20. Dát 5 večenta. Tak to byl dobrý poděl, tak dneska jsme to opět nevyhráli. A zkusíme to zase příště, určitě můžete dát palec nahoru, pokud jste se aspoň trošku bavili, odběr pokud nemáte, uvidíme se příště u další bedny. Mějte se, čau čau.